Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V sobotu 27. srpna se uskutečnily plánické oslavy. Důvodů k ním bylo hned několik. Výročí narození Františka Křižíka, 20leté partnerství s německou obcí a také požehnání hasičského vozu. K této příležitosti byl připraven kulturní program. Vystoupili děti ze základní školy pod vedením paní učitelky Mirky Ošťálkové. Vystupovala tady Opelová dechovka. Hodin bylo u příležitosti 175 let od narození našeho rodáka Františka Křižíka divadelní vystoupení místních ochotníků, které znamenalo, že kdysi předtím hodně lety Cikánka věštila z ruky malému Františkovi a předpověděla mu tu zářnou budoucnost, která ho čeká. František, ten už má budoucnost jasnou. Bude se živit poctivým řemeslem jako jeho otec a bude švec. To teda nebude. Naopak, to bude slavný panáček, tady v širokém dalekém okolí má to všechno v ruce. Já mu chci číst z ruky, zadarmo vašnost to, zadarmo. No tak tedy, Františku, když je to zadarmo, tak konec konců pro tu legraci a vůbec, až potom přijde mamka s pečivem, tak se tomu všichni nasmějem. Ale, no tak neboj se, teď ona tě nekousne. Jo. No. Ajejda. Teta měla pravdu, je to tady, heleďte. Vašnost, to jsou věci. Ten most, i ten divný vlak bez toho čmoudu a smradu. A hele, tenhle ten skrotí normálně blesky a vymyslí něco, co ve stavení bude dělat světlo, i když venku bude tma. No jo, a ty další věci, no to ani neumím pomenovat. Pánenko, skákavá, heleďte, tady samohybnej povoz, bez koně, bez všeho. Ale ne. No to snad ne. A jo, je to tam, helejte se. Představte si to, oni o něm budou psát v novinách. Jo. A oni o něm budou psát knížky. Tady. A představte si, oni se o něm budou učit ve škole. Osoba, a to už stačí. No to pojď. Já vám dám jaký knížky, samochodnej povoz. Skrotit blesky, to určitě. Samohybnej povoz. Tak já se tedy učit budu. Uvidíme za 100 let. Už aby přišla maminka. Františku, dítě moje. Tak jo, my vám děkujeme za pozornost, za krátkou scénku. Do života, Františka, Křižíka. Samozřejmě, abyste nebyli ochuzení o to, co byli ochuzení před lety občané Plánicka a vraj malý František, tak všichni se můžete občercit tady u paní Křižíkové, která přinesla čerstvé pečivo až z dalekých Klatov. Půl čtvrté bylo požehnáno nové Tatře 815, která proběhla celkovou rekonstrukcí, která stála více než 6 milionů, a renovované Tatře požehnal pan
páter Pavel Vrbenský. Hasiči si nadefinovali, co tam chtějí mít, když HZS to mělo dobře připravený. A já jsem si nadefinoval to, co je dobré pro město. Takže říkám, my s tuto Tatrou nejenom budeme vozit vodu požáru, ale má to cisternu s nerezovou nádrží s atestem na pitnou vodu, takže jelikož si město provozuje vodovod samo, takže bude moc zásobovat vodolimy v případě poruch a i de facto těma lafetama víc silnice, takže říkám, bude to auto jak pro hasiče, pro tu požární ochranu a i pro potřeby města. Byl jsem požádán, abych požehnal nově opravenou hasičskou techniku Vůz Tatra a dovolte, abych při této příležitosti požehnal nejen to dobré dílo, které se podařilo, ale také především, abych vyprošoval Boží požehnání pro celou naši obec. Požehnej vás všechny všemohoucí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Míč, ten je velký, ten si schováte na nosičárně. Ale co ti ještě předám, přívěsky na klíče, protože klíčky už se dostaly při předání. Jako se Patrice velice povedla, tady doby, kdy firmy se to učili, dneska je na ní vidět, že už jsme se naučili naše firmy opravovat a ukázat naši spokojenosti. Ještě jednou moc krát děkuji. A naposled, co si můžeme přát, aby nás toto vozidlo vždycky dovedlo zpátky na základnu bez jakékoliv újmy. Děkuji. Ve 4 hodiny proběhla další oslava. Máme už 20 let partnerství s obcí Vajding a tak zazněly projevy jak starého starosty pana Holmajera a i nového starosty pana Paula a můj projev. Tam se zhodnotili těch 20 let přátelství, které nám přineslo hodně pozitivního. Wir denken heute an das Jahr 2002, also noch vor der EU-Osterweiterung. Und da hatten die Bürgermeister Holmeier und Václav Petru den Mut, diese Partnerschaft mit einer Urkunde in Vajding zu besiegeln. Vzpomínáme na ten rok 2002, to bylo ještě před těma úplněma jako volnostma, řekneme si to takhle, politickými volnosti, a že pan bývalý starosta Petru a pan Holmeier měli tu odvahu si dát takovéto přátelství a taky to dát podrazítko ve Vajdingu nějakým dokladem a tak dále. Wir feiern auch heute 20 Jahre Partnerschaft zwischen der Stadt Planitzy in Böhmen und der Gemeinde Vajding in Bayern. Wir haben uns damals nach der Öffnung der Grenze, nach dem Fall des Eisernen Vorhangs kennengelernt und wir haben miteinander eine kommunale Partnerschaft abgeschlossen und uns war es ganz, ganz wichtig, dass diese Partnerschaft mit Leben erfüllt ist. Slavíme 20 let našeho přátelství v Čechách a v Bavorsku. A je to velmi důležité setkávání. A to nás obohacuje všechny. A doufejme, že nás to bude držet krásně pohromadě. A děkuji vám za tuto vstřícnost. Díky partnerství s obcí Vajding byly získány z programu přeshraniční spolupráce ČR Bavorsko dotace v celkové výši 15 275 euro. Peníze byly použity na opravy pomníků v obcích správního území, sloupu Nejsvětější Trojice v parku Františka Křtíka a sochy svatého Jana Nepomuckého v Pánici. Součástí oslav byla výstava panu Křižíkovi v základní škole. Byly možnosti prohlédnout celou základní školu, vybavené nové učebny a prakticky mohli zhlédnout školu, která je připravena na 1. září. Dále byla možnost si prohlédnout opravenou hasičskou zbrojnici a této možnosti využilo spousty lidí a z toho má velkou radost. Během dopoledne bylo od 9 hodin do 15 hodin otevřeno muzeum Františka Křižíka, takže opravdu v sobotu Pánici měli lidé kam zajít a podívat se a připomenout si staré časy.
oslavy byly trošku ochuzeny o hosty z toho důvodu, protože se konaly souběžně v Chanovicích oslavy Dožínek Plzeňského kraje, ale myslím si, že účast lidí na této oslavách byla velká. Dalším důvodem, co jsem říkal, že by bylo k oslavám, bylo, že vždycky v září je tady Den české státnosti a v tom termínu se konají komunální volby, takže jsme oslavili předčasně tento svátek. A další oslavou byla i oslava toho, že městu se daří, město opravuje, buduje, jak kanalizace, vodovody, zkrátka město bohatne a to je velký důvod oslavám. Dále bych chtěl poděkovat všem, kteří se zasloužili o zajištění těchto oslav, jak pracovníkům města, pracovníkům úřadu, říkám vůbec základní škole, hasičům, říkám všem těm, kteří opravdu se o tuto slavnost zasloužili. Byla to slavnost po delší době a byla prakticky skoro po roce nějaká větší oslava v Pánici. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Tak co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.